Sehr geehrte Damen und Herren, Vážené dámy a herzlich willkommen pánové, zur srdečně vás Online-Veranstaltung vítám k Business with naší AI online Simplified. akci, jak mohu Künstliche smysluplně Intelligenz im nasadit Business umělou für jeden Alltag. inteligenci Es i freut v mich sehr, dass obchodu, Sie sich v heute die Zeit biznisu a nehmen, tipy pro um mehr každý über den. die künstliche Jsem ráda, že Intelligenz jste zu si dnes erfahren udělali und čas, Tipps zu abyste se erhalten, dozvěděli wie Sie více o Ihren umělé Alltag inteligenci a strukturieren und dostali effizienter návody a gestalten können. tipy, jak můžete Mein efektivně Name umělou ist Jaroslava inteligenci Pongratz. používat. Ich bin Jmenuji Netzwerkmanagerin se bei Jaroslava Berman Pongrác a und jsem unterstütze síťovací Schweizer und manažerka mittelbayerische Unternehmen bei der Evropského regionu Erwarmung von Dunaj den Vltava a grenzübergreifenden podporuji Geschäftsbeziehungen und podniky freue při mich sehr, dass Sie navazování heute durch die obchodních Veranstaltung vztahů a führen zu těší dürfen. mě, že vás dnes mohu provést akcí. Gestatten Sie mir zu Beginn Dovolte einige mi na technische začátku Hinweise. několik Ihre technických Kameras und informací. Vaše Mikrofone sind kamery a ausgeschaltet mikrofony budou und die vypnuté Veranstaltung wird a aufgezeichnet. akce bude Die zaznamenávána. Präsentation ist zweisprachig. Prezentace Es bude sind zwei Kanäle, dvojazyčně auf dem die vedena, Veranstaltung jsou k ist möglich dispozici dva anzuhören. jazykové kanály. Künstliche Intelligenz ist in Umělá aller Munde. inteligence, Kaum o ní vergeht ein mluví Tag, an všichni. dem A Sie sotva nicht in uplyne nějaký verschiedenen den, Bereichen immer wieder damit kdybychom konfrontiert neslyšeli o werden. nejrůznějších Doch was ist oblastech, das kde jsme s ní eigentlich und welches konfrontováni. Ale co to Nützliches wird vlastně daraus je a jaký ziehen und užitek z welche toho můžeme Trends gibt čerpat es a aktuell? jaké trendy Heute aktuálně existují, erfahren wir im to Vortrag se von Matthias dozvíme v Splettel, přednášce Geschäftsführer der Matiase Firma Fast Pletla, Rocket GmbH aus dem mittelbayerischen jednatele Regen. firmy Matthias, Fast herzlich Rocket z willkommen. Vielen Dank dolnobavorského für die regionu. heutige Matiasi, Zeit für uns děkuji, že genommen. jsi udělal dnes čas. Im Anschluss an den Vortrag besteht die Möglichkeit, Následně po Fragen aus dem přednášce Publikum tady zu bude beantworten. možnost zodpovězení Sie können sich otázek jetzt z bereits publika. den Můžete QR-Code již merken. Ich teď bitte die Betreffenden, si den zaznamenat QR-Code einzublenden. QR kód. Dankeschön. Entweder per QR-Code Buď oder mit der přes Nummer tento QR kód, anebo pod číslem können 659250553 Sie die Fragen mir můžete zukommen lassen klást und nach dem otázky, Vortrag zašlete werde ich mě die je a Fragen po an přednášce, Matthias stellen. po konci přednášky Code položím tyto da. otázky Matiasovi. Damit Ještě vám tady ten jeder die kód Möglichkeit nechám, hat, aby sich každý den měl QR-Code kopieren oder sich možnost gleich anzumelden. si ho Und skopírovat. damit übergebe ich auch jetzt gleich A das Wort tím an dich, předávám Matthias. slovo Wir také freuen uns auf deinen Matiasovi. Těšíme se Sehr na gerne. tvoji Herzlichen přednášku. Dank. Velice rád, děkuji. Dann teile ich kurz die Präsentation. Takže se podělím o prezentaci. Müsste es sichtbar sein? Okay. Ja, auch von mir ein Servus und I herzliches za Willkommen mě beim Webinar. srdečné pozdrav Wie setze pánbu ich na KI tomto in Software webináři, ein? jak mohu Gute smysluplně Praxistipps gegeben für Unternehmenssoftware. naložit s umělou Erstmal noch ein herzliches inteligencí. Dankeschön an Ještě Jaroslava Pongratz srdečné für die poděkování Einladung und die Jaroslavě komplette Pongrác Organisation. za pozvání a za Ja, ich möchte Ihnen organizaci. heute konkrete Möglichkeiten Chtěl bych aufzeigen, vám dnes wie ukázat Sie die konkrétní KI-Simulation možnosti, im jak Einsatz můžete finden umělou können und inteligenci auch eine kurze smysluplně Einführung geben, používat was ve denn vaší eigentlich das firmě ganze a KI dát ist. vám takový Weil ich es úvod, immer sehr co wichtig to finde, vůbec je, Ihnen auch die protože si technischen myslím, že je to Grundlagen vždycky zu vermitteln, důležité vám také Ihnen auch die vysvětlit kompletten technické Vorteile, základy aber auch die a Risiken besser vysvětlit einschätzen vám zu können. kompletní výhody, ale i Hauptsächlich möchte ich rizika. euch zeigen, A hlavně wie bych vám man chtěl KI einerseits ukázat, persönlich jak einsetzt, aber auch můžete eben umělou Prozesse in inteligenci Unternehmen somit smysluplně automatisieren können. nasazovat a Daher kommt es automatizovat i hauptsächlich procesy, hier protože dabei tam darum. pro mě z toho plyne Die hlavní výhoda. Anwendungsfälle, die ich dann zeigen werde, Ty aplikační stammen nicht aus der příklady, Theorie, které sondern uvedu, stammen entweder nepocházejí direkt z von teorie, ale unserem jsou Kunden přímo od oder wir verwenden sie auch z direkt našich selbst bei uns im projektů, Unternehmen. anebo jsme je Ich sami versuche etwas den vyvinuli. Mittelpunkt zu Já treffen se zwischen pokusím zůstat v einfacher takovém Einstieg in die ganze středu Materie und mezi takovým technischen Tiefe, jednoduchým sodass sich úvodem a jeder etwas technickou Neues hloubkou, und sich jeder auch aby si inspirieren v lassen tom kann. každý něco našel pro svou Ja, inspiraci. früher habe ich immer gedacht, Dříve jsem vždycky das ist irgendwie myslel, nur etwas že umělá für inteligence neboli Google, für AI, Tesla že to und je něco irgendwelchen pro Silicon Valley Google, Startups. Teslu anebo Und dann habe ich nějaké selber vor ein exkluzivní paar Jahren startupy, gemerkt, ale sám jsem před naja, několika lety KI kann man zjistil, tatsächlich AI jegliche Arbeit se im Unternehmen abnehmen. dá In einem konkrétně použít Kalender, v in každé einer firmě, ve Dokumentation, svém in kalendáři, ve své Angeboten, auch bei uns komunikaci, selbst im v Softwareentwicklung. nabídkách, ale i u Plötzlich nás sind při einige vývoji Schnittpunkte frei softwaru. geworden. A najednou se tady Und dann uvolnil geht es jetzt um prostor. bei KI A o to einfach, dass vlastně sich das jde u bestehende Team AI, mehr aby schafft, ten ohne weitere stávající Mitarbeiter tým einzustellen und dadurch více effizienter zu werden. zvládnul bez Wir haben in den dalšího letzten Jahren einiges zaměstnávání a gelernt über zvýšil KI tím und das efektivitu. Wissen möchte My ich jsme se heute toho mit euch hodně teilen. naučili v posledních letech o AI a o to bych se Ja, chtěl dnes bevor wir podělit. beginnen, möchte ich mich kurz selbst vorstellen. Předtím, než Spletel začneme, bych Matthias se ist mein chtěl Name. Ich bin představit.
Jsem jednatel firmy Postrok a jsme partnery pro digitální transformaci a vyvíjíme i samozřejmě softwarová řešení, která vše propojují a automatizují. My jako partner, jako agentura se dostáváme do hry vždycky tehdy, když nejsou na trhu standardní řešení pro váš problém a my vám je postavíme na míru. To může být aplikace nebo i určité rozhraní, aby další softwary spolu mohly komunikovat. A většinou jde o to, že tím automatizujete různé manuální procesy a v minulých letech je tu hlavně téma připojování těch AI systémů. Nejsem sám, mám tu u sebe tým 13 zaměstnanců a my jsme nejprve měli kancelář v Regenu, to je poblíž Cvízlu, blízko hranice, a díky pandemii a dalším opatřením jsme se rozhodli pro jinou kancelář a naši pracovníci jsou momentálně rozděleni po celém Německu, jedna kancelář v Regensburgu, v Mnichově, a takto spolupracujeme komplet digitálně. Já jsem firmu založil 2019 a před několika lety jsme měli začít doprovázet několik podniků, začínalo to malými a středními, až k velkému koncernu. A pro tyto firmy my nabízíme softwarová řešení. To bylo krátké představení, ale teď pojďme se věnovat tématu. A jak už jsem říkal, chtěl bych prostě ukázat, co je to vlastně ta umělá inteligence a jak to funguje. V zásadě je to shrnující pojem, který zahrnuje mnoho dílčích oblastí. Jednoduše řečeno, je to vlastně jenom široký vědecký rámec, který se stará o to, aby stroje vykazovaly určitou formu inteligence. A to celé už tady existuje 20-30 let. Ale teprve v praxi před několika lety jsme se s tím seznámili a je to pouze malá část takzvané strojové učení, rozpoznávání vzorců. Používá to také třeba Amazon nebo Netflix, takže to už asi znáte, jsou to takové návrhy, protože ten algoritmus se učí, co další zákazníci, co další lidé hledali, a tyto vzorce navrhuje opět dalším zákazníkům. Je to nejjednodušší forma AI. Trochu složitější je hloubkové učení anebo neuronální sítě. A tam jde o to, že komplexní, nestrukturovaná data se tam zpracovávají. Ale to už u nás je obvyklé. Každý, kdo má iPhone nebo i Android, tak tam je Face ID, takže mohu svým obličejem odblokovat mobil, a to taky není nic jiného než umělá inteligence a to už mnoho lidí používá v každodenní praxi. Když se teď budeme bavit o umělé inteligenci, tak je to jenom malá část. Je to takzvaný LLM, jazykový model. A tady je důležité říci, co se děje. Tam jde o to, že se pokoušíme o to, aby stroj rozpoznal přirozený jazyk člověka. A to je královská disciplína, protože každá věta, kterou člověk řekne anebo napíše, tak je velice složitá. Řeč je velice složitá. Každé slovo může mít různý význam podle toho, v jaké části věty se nachází. Můžu to myslet přátelsky, mohu to myslet sarkasticky, a je to různě, jak to řeknu. A k tomu samozřejmě přibývají ještě i dialekty. A o to je to složitější a tam teprve před několika lety se to podařilo prolomit v technice. A je to právě i ten cíl. Vysvětlím krátce, jak to funguje.
Jsou to tisíce počítačů, které se propojí. Já si vyberu soubor z různých knih, novinových článků a dalších textů a různé matematické algoritmy se na to aplikují a ty texty se rozloží do takzvaných tokenů. A jeden token je jedno slovo nebo známka ve větě, to záleží na modelu a pak se to opět zase přeloží do čísel, protože samozřejmě počítač zachází s jednotlivými nulami. A to zajímavé na tom je, že ty algoritmy, které běží na pozadí, ty jsou velice složité a tato jednotlivá slova kategorizují ve své databázi. To znamená, ve větě se objeví slovo pes a kočka a ta dvě slova mají souvislost jako domácí zvířata. A to se v té databázi umístí těsně vedle sebe. A to samé autobus a auto, to se také dá do jednoho prostoru. A tím každé jednotlivé slovo tady v té matici má jednotlivé spojení s dalšími slovy. A to je složité. To jsou miliardy propojení, aby se dala znázornit přirozená řeč. A když potom použijete tu umělou inteligenci, to znamená, budete z ní chatovat, tak dojde k něčemu takovémuto. Já v podstatě tam vložím větu, kočka ráda leží na párteček a umělá inteligence to musí zkompletovat. Ona vlastně propočítá pravděpodobnost dalšího slova u těch jazykových modelů. A pak to doplní, tam jsou různá slova, která tady vyplynou, škrábadlo, klávesnice, noviny, okno, postel a je tady určitá pravděpodobnost u těch výrazů. A ta umělá inteligence vybere slovo s nejvyšší pravděpodobností. To bylo propočítáno pomocí algoritmu a to celé protáčí pořád dokola. A umělá inteligence řekne, dobře, ta věta je dokončena a je hotová a vrátí to uživateli. A takhle to probíhá celou dobu. Funguje to také při rozpoznávání obrazu a tady je to podobně postavené, ale tady se hodnotí ty jednotlivé pixely toho obrázku. To znamená, že pro ten obrázek kočky, ten zadám umělé inteligenci a ty neurony, o kterých už jste možná slyšeli, ty celé sítě, to jsou konec konců ty propočty, které se tam konají a můžete si to představit jako jednotlivé otázky. To znamená, co je linka, je to oko, je to třeba kožich a takhle ty otázky proběhnou tím modelem. A nakonec z toho vyjde určitá pravděpodobnost. Já řeknu, dobře, tenhle obrázek je na 90% kočka. Pak to prochází nějakou kvalitou, nějakou kontrolou kvality a výsledek se potvrdí. A to je vlastně to, co je umělá inteligence. Ona propočítává jenom určitou pravděpodobnost. Nemá kontext pravého a nepravého, ale jde tam pouze o pravděpodobnost ohledně stavby věty. A to je také to hlavní riziko toho celého, protože takové modely umělé inteligence uhodnou kvázi to poslední slovo a samozřejmě se tam nemusí vše podařit. A k tomu je i odborný termín. Říká se tomu, že umělá inteligence má halucinace. Jsou to falešné, nepřesné nebo nelogické informace. A momentálně se ty modely už zlepšily natolik, že to funguje poměrně dobře, ale dříve tady byla otázka třeba, jestli Jack Sparrow byla reálná osoba. A umělá inteligence vám odpověděla, ano, to jméno už jsem četla, je to reálný člověk. Ale protože je to jen fiktivní filmová postava, tak tady vidíte tu halucinaci. A říkáte si třeba, že to je chyba programátorů, ale je to přesně to pozadí toho, jak umělá inteligence funguje. Je to všechno jenom o pravděpodobnosti, ale je to všechno vymyšlené. A není to všechno jako pravda. A to je přesně ten poměr mezi tím, co si myslím o umělé inteligenci a co je prostě pouze v uvozovkách.
A tady to byste měli si nechat na paměti, pokud byste používali tyto modely umělé inteligence. Nežli se dostaneme praktickým typům, tak bych vám chtěl ještě poskytnout krátký výhled o aktuálních trendech. Kdo už se tady v té oblasti pohyboval, tak ví, že není jenom ChatGPT, ale spousta dalších modelů. Skutečně na světě je relativně málo velkých LLM modelů, jazykových modelů. To je dáno tím, že ten trénink takových modelů stojí stovky milionů dolarů, protože potřebujete tak velký výkon počítačový, abyste to celé mohli zpracovat. A ty hlavní modely pocházejí z USA a dva jsou z Evropy a zbytek je z Číny. Takže je to rozeseté na takové centrální mocnosti, abych tak řekl. A abych to uvedl do poměru, jak rychle se to celé rozvíjí. To srovnání s tím jazykovým rozpoznáváním, to znamená ta řeč v normálním chatu, to se znázorňuje trochu složitě a proto jsem si tady přibral určitý příklad z roku 2020, to je generování obrazu. A tady si myslím, že je to vidět, jak rychle se to vyvíjí. Podíváte se na to tady 22, je to stejný text, stejný profil, stejné zadání, které dostane AI a říkáte si, no dobře, ten obrázek je v pořádku, ale vidíte, že je nekorektní. A když potom vidíte, to nejsou roky, to jsou měsíce a jenom z února do května vidíte extrémní pokrok během několika měsíců. A na začátku nepoznáte skoro nic a na konci je to téměř reálné foto. A je tady vidět, jak rychle se to celé vyvíjí. V mezidobí 2024 už se blížíme reálné fotografii. Tohle byl stav z loňského roku a momentálně je opravdu možné dopodrobná rozkreslené fotografie, abyste je generovali. A podobně to vypadá s videí, tam je to ještě o trochu zajímavější. Tohle je video z roku 2022, které jsem ještě někde našel. Ten originál post jsem našel ještě v online prostoru a opravdu z toho byla velká radost, že Will Smith tady jedl špagety, ale když se na to podíváte, no jo, budiš. Byl to pokus, ale definitivně byste to asi nebrali vážně. Ale když se na to podíváme v loňském roce, tak jsme opravdu o mnoho dál a můžete generovat realistická videa. A moje domněnka je každopádně, že teď do budoucna i filmová produkce z toho bude profitovat a jednotlivé scény už se nebudou ani natáčet, ale budou se pouze generovat, protože to opravdu bude těžké rozpoznat rozdíl, co je pravé a co ne. Další nový pojem, který koluje v minulých měsících, jsou takzvaní KI nebo AI agenti. Je to další forma. Jsou to digitální asistenti, kteří samostatně vyřizují úkoly. A normálně je to tak, že když chatujete s tou umělou inteligencí, s ChatGPT nebo dalšími nástroji, tak se něco zeptáte, dostanete odpověď, ale musím ten úkol provést sám. A tito agenti kombinují ještě další nástroje. To znamená, že můžete k tomu agentovi přiřadit Outlookový kalendář anebo další datové soubory a tam čerpat ty výhody. To znamená, že já tomu chatbotovi zadám nějaký záznam a normálně by to bylo tak, že on by řekl, další termín je XY, ale tím agentem je to umožněné, že mi to nejenom řekne, kdy bude další termín plynoucí z toho zápisu, ale rovnou mi ten termín zapíše do kalendáře. A to celé probíhá automaticky, bez mého zásahu. A to bude budoucnost, že takovýto agenti převezmou různé úlohy v našich podnicích. Jak můžete něco takového postavit? Jsou tady dvě témata. Za jedno, jak mohu AI osobně použít a jak to mohu nasadit v procesech.
Já jsem si tady připravil několik příkladů, které už používám každodenně. I naši zákazníci je možné, že ty příklady pro někoho třeba už budou běžné, pro někoho nové. Já jsem si to prostě připravil, ale myslím si, že by to byla každopádně inspirace. Úplně jednoduchý příklad. Jsou tady poznámky z porady. Jde o nějaký nový projekt, musím se zaměřit na zákazníka, ale zároveň si musím dělat poznámky a ty poznámky jsou většinou takové kostrbaté. Jsou tam i pravopisné chyby, špatná gramatika, všechno možné. A teď prostě to jenom přenesu do ChatGPT a velice rychle mě z toho vyplyne čistý protokol. A to může být velká úspora času. A o to jde u umělé inteligence, ušetřit si čas. A to samé funguje třeba u popisu produktu. Každý, kdo má online shop anebo psal texty k produktům, k výrobkům, tak ví, že je to velice náročné a jak časově, tak na celkové kapacity, pokud jde o konkrétní produkty. A tohle bych vám chtěl ukázat v praxi. Takže tady budu sdílet další obrazovku. A tady mám ChatGPT a já můžu říct, dobře, mám tady nějaký datový list, jak jsem ukazoval v prezentaci, stáhnu to tam a mohu říct, vygeneruj mi optimalizovaný popis výrobku se všemi daty a shrň mi to. Odešlu. A tady to je samozřejmě v němčině, co tady bylo vygenerováno, protože je to na mě personalizované, ale když se na to podíváte přesně, tak tam jde o to, že já jsem mu neřekl, že to je vysavač. Já jsem mu dal jenom datový list. A tam není slovo o vysavači, ale on to přesto poznal tady na základě výkonů, velikosti, sáčku, rozpoznal tedy, co to je za výrobek a mohl tam vygenerovat texty. A to je velká výhoda, hlavně v rámci e-commerce, protože mohu tady optimalizovat texty do vyhledavačů a tím si ušetřím spoustu času. Ještě vám ukážu něco jiného. A o to tady vlastně jde. To byl ten příklad. Já mám 3 takové hacky, které používám každý den a tím si můžete ušetřit opravdu hodně času. Já používám často osobního asistenta, tím, že mu řeknu, shrň mi tady ten e-mail a zdvořile na ten e-mail odpověz. Na první pohled to vypadá, že to není nic zvláštního, ale já to používám hlavně tehdy, když jsou tam složité formulace, anebo když nevím přesně, jak mám odpovědět. Naposledy jsem měl případ, že jeden zákazník bohužel musel vyhlásit insolvenci a byly tam otevřené pohledávky, ale tady byl problém na to, jak se bude na to reagovat. A nechci samozřejmě na té pohledávce zůstat sedět. A kde najdu tu střední cestu? Mohu to napsat sám, tak na to budu potřebovat 10 minut, abych s tím byl sám spokojený. Ale jinak prostě ten e-mail skopíruji do ChatGPT, samozřejmě anonymizované, a zadám požadavek, aby mě z toho vygeneroval vhodnou odpověď, která bude i personalizovaná na moje přání. A tím v takovýchto maličkostech samozřejmě to mohu tím optimalizovat průběh celého dne. A pokud se budeme bavit o zlepšování toho procesu, když se v podniku nemůžete dostat dál, když jste OSVČ a chcete optimalizovat nějaké procesy, tak to opravdu zkuste, že si řeknete, co jsou 3 nebo nejčastější chyby v mých procesech.
musíte ten proces popsat, ale je to opravdu velká pomoc dostat dobré nápady a je to mnohem výtěžnější než nějaké Google výsledky. A vytvořím si tady relativně inteligentního sparingového partnera, kterého bych jinak musel za hodně peněz zaměstnat. Otázka je třeba, jakou strukturu tam musím vnést, nebo co jsou ty neznámé veličiny, co mohu vůbec zlepšit. A prostě takovéto nápady, které tam dostanete, protože ty modely ChatGPT uvažují opravdu komplexně, tak v podstatě vás to nic nestojí. Slouží i jako inovační partner, protože jsou to ty jednoduché otázky. Musíte si to skutečně vyzkoušet. Napište třeba, jaké digitální produkty bych mohl použít. Je to jedno, jaký by to byl podnik, ale je to zajímavé se na to podívat, na ty odpovědi. A to je opravdu zajímavé, protože všechny ty nápady, slycháváte to i od poradců nebo dalších kolegů, ale když osobně hledáte třeba nějaký podnět k tomu, co byste u sebe mohli zlepšit, tak je to velice praktické. To jsou ta témata, která mohu použít osobně. A když potom půjde o to, že mám tady use case, takový případ použití, který používám každodenně, tak mohu si postavit takzvané asistenty anebo custom GPTs takzvané. A ty už jsou od ceny 20 euro měsíčně a já prostě v tom chatbotu musím napsat, přizpůsob můj styl psaní, zohlednit tyto informace na pozadí. Tady jsou informace o mém podniku a namísto, abych to pořád psal znovu a znovu, tak si mohu sám vytvořit takovouto podporu, kde už jsou uloženy všechny ty standardní příklady, takže se ty jednotlivé případy té aplikace pořád opakují. My jsme to sami využili jako asistenta, 2 používáme velice často. Na jednu stranu je to digitální bonus, ten nám pomáhá při generování takových popisů, třeba při získávání grantů. A jsou to samozřejmě projekty, které lze finančně podpořit. Dříve jste potřebovali 30 minut na sepsání takovýchto textů, protože musí obsahovat určitá slova, určité pojmy, určitý obsah, aby to celé bylo tedy dotačně schopné. A dnes už na to máme umělou inteligenci a ta nám to generuje. A samozřejmě i tady ty posty z LinkedIn. Jak to celé vypadá, vám ukážu. Tady to je ChatGPT. A to je náš Rocky, takhle jsme ho nazvali. Je to naše vlastní AI platforma. Není to nic jiného než ChatGPT, ale je to specializované a přizpůsobené naší firmě. A my tady máme asistenta digitálních bonusů a ten mi pomáhá při sepisování žádostí. A u nás je to tak, když píšeme nějakou nabídku, tak máme koncept vůči zákazníkovi a to nemůžeme uvést do žádosti, ale musíme k tomu napsat speciální text. A teď můžu říct, dobře, mám tady nějakou nabídku, to tam uložím a mohu říct, potřebuji tady do dotační žádosti pro digitalizaci a teď mi vygeneruje přesně ten text, který potřebuji, jenomže jsem napsal, že potřebuji žádost o dotaci sepsat. A ta umělá inteligence ví přesně, že musí přesně sepsat tu výchozí situaci, to řešení, které nabízíme a očekávaný výsledek. A jsou tam určitá slova, která smím používat a která nesmím používat. A tam z toho vychází pořád ještě závěr, který lze plánovat. A
Samozřejmě vztahuje se to vždy přesně k tomu koncepčnímu dokumentu, který jsem tam předtím uložil. A smí se ten text vztahovat pouze k tomu. Tak to lze nastavit to omezení. To znamená, všechno, co najde v té PDFce, tak smí použít jako text a nic, co nenajde, nesmí použít. A takhle můžu zajistit, že mám pořád stejnou kvalitu takovýchto úkonů. A to samé platí i v této oblasti dalších asistentů a máme tady generátor postů. Mohu tady zadat krátký popis. Dneska mám webinář k tématu umělé inteligence. Vytvoř mi post na LinkedIn. A každý, kdo to píše, tak ví, že takový post vám zabere třeba 5 minut, někdy půl hodiny, když nebudete vědět, co zrovna máte napsat. A takhle to můžete celé zjednodušit, anebo aspoň vám to dá inspiraci. Já to používám jako prvotní návrh, abych měl nějaký základ. A tady jde vždycky o nějakou strukturu, abyste měli nějakou přidanou hodnotu. A tahle struktura u toho asistenta se vám tady vytvoří, ta základní. To znamená, z mála informací se vám vytvoří struktura a já to mohu použít jako základ k dalšímu rozvinutí. A takhle můžete kompletně konfigurovat všechny své asistenty. Jde to s naším vlastním ChatGPT anebo i s dalšími řešeními. Co jsem vám právě ukázal, to souvisí s dalším tématem a to je takzvaný Enterprise GPT, to je verze otevřených zdrojů skrz ChatGPT a to se týká hlavně firem, které chtějí připravit takovýto chatbot pro všechny zaměstnance. Tam potřebujete interní řízení a tady to zajímavé na tom je, že když budu psát normálně do ChatGPT, tak tam mohu zadat informace, které on zpracuje, jako právě teď. Musím vždycky uložit nějaký PDF soubor a zadat mu, co má dělat. K těm interním řešením tam můžete zapojit kompletní data firemní a propojíte SAP, propojíte Teamsy, chaty a další soubory a na ně se budu odkazovat. To znamená, nemusím tam psát nějaké kreativní věci, ale mohu si nechat vyhodnotit třeba zákaznická data, protože ten bot bude mít přístup na všechna data v mé firmě. Důležité je, že se to celé provádí interně a tím je to i v souladu s GDPR a ta data se nepoužívají k dalšímu tréninku. A je to řešení otevřených zdrojů, to si můžete velice jednoduše nainstalovat. Kdo by se do toho chtěl zahloubat, tak na našich webových stránkách je tam další návod i s technickými podrobnostmi. V zásadě osobně vidím umělou inteligenci ne jako náhradu člověka, jde tam o jeho posílení, o zvýšení efektivity. A co každopádně bych chtěl zdůraznit a co vidím i u našich zákazníků, začíná to vždy u lidí. Můžete zavést, kolik nástrojů budete chtít, ale je důležité, aby všichni kolegové tady táhli za jeden provaz, aby skutečně měli zájem. A je opravdu nejlepší začít u těch malých osobních nástrojů, u té malé podpory. Jednoduché otázky, jednoduché odpovědi a zároveň, abyste o tom diskutovali v týmu. Hele, já jsem objevil tohle, já můžu automatizovat tohle. A tím roste to kolektivní vědomí. A nemá cenu, když tam bude jeden odborník na umělou inteligenci a ostatní o tom nemají ponětí, to nikomu nic nepřinese. A časem můžete se dál rozvíjet a můžete si postavit vlastní systém a řeknete si, dobře, všechny tyhle ty aplikace tak mohu zabalit do jednoho asistenta a
dát to řešení k dispozici všem. Ale i ty nejlepší příklady, ty jsou důležité pro to seznámení při té realizaci. A často je tu očekávání, že dobře, pořídíme si tady poradce a ten nám transformuje celý podnik. Takhle to není. Je to proces učení. Ta technologie se mění strašně rychle a skutečně se do toho musíte sami zapracovat. A nesmíte se ale bát ani chyb, ale musíte to prostě realizovat. Tolik v osobní rovině. A to hlavní téma je potom také, jak ty procesy v podniku mohu kompletně automatizovat. Samozřejmě, když sám nasadím osobně umělou inteligenci, dobře, budu efektivnější, ale hlavně jde o to, jak mohu ty základní procesy v podniku změnit, jak je mohu podpořit umělou inteligencí, aniž by tam musel být mezi tím člověk. A tady vám mohu dát doporučení. Jsou to takové automatizační nástroje Make, Zapier anebo N8N a tím můžete sami jednotlivé procesy automatizovat. A výhodou přitom je, že nepotřebuju vývojáře, mohu to sám konfigurovat v tom nástroji a vypadá to tak, že kvázi tam máte drag and drop editor, který vám propojí různé systémy. A nemusím to programovat, ale mohu podle toho principu slučovat jednotlivá témata a ty nechat automatizovat. A to už je k dispozici od 9 eur měsíčně. Klasickým příkladem tady automatizace je zákaznická podpora. Klasicky by to bylo tak, že nějaký výrobní podnik anebo online shop, že zákazník mu zašle e-mail, má nějakou reklamaci nebo stížnost a první, co ten pracovník podpory udělá, přečte si ten e-mail a zjistí, že tady nemá číslo zákaznické nebo objednávky, musí sformulovat odpověď. Milý zákazníku, děkuji za tvou zprávu, prosím, napiš mi číslo objednávky a pak mohu tu otázku zodpovědět. A to jsou částečně, samozřejmě to jsou žrouti času. A ty zákazníci by se měli starat o ty složité případy, ale pokud jsou vyblokováni takovými to maličkostmi, tak musíte jednoduše zaměstnat víc lidí. A tady nebo můžete automatizovat, nepotřebujete na to vývojáře a můžu pracovat pomocí takovýchto editorů a ty procesy automatizovat. Klasický příklad by bylo, že tady třeba tu poštovní schránku v Outlooku mohu napíchnout, připojit k tomu model umělé inteligence a zadat, že vždycky, když přijde nějaká zpráva, udělej mi analýzu. A pokud tam bude stížnost, zodpověz a ulož to do poštovní schránky zaměstnance. A hned mu dej zprávu přes Teamsy, že si tu žádost vyřídil. A nedokážete si představit, kolik času byste s tím uspořili. To je jenom jeden příklad, je jich samozřejmě X. Já bych vám ukázal, jak to vypadá. Genau, also wir verwenden intern N8N. My interně používáme N8M, to jsou také otevřené zdroje, open source, a můžete si to velice jednoduše nainstalovat a automatizovat různé procesy. A je to drag and drop editor, takže můžete programovat, pokud byste chtěli, ale nemusíte. A teď prostě řeknu, chci propojit Outlook, tady jsou už předdefinované moduly. A to mohu propojit a nakonfigurovat a zadat, hele, když tady přijde nový e-mail, tak tady mohu připojit umělou inteligenci a mohu nastavit, co má být rozesláno, a takhle si tady mohu sestavit nejrůznější nástroje a témata. A jsou
je bezpočet různých nástrojů technických, samozřejmě Teamsy, SAP, WhatsApp, anebo OneDrive, ale jsou to i technické nástroje. A můžete pouvažovat o tom, že když už jste tu umělou inteligenci nasadili osobně a když to opravdu budete dělat každý den, tak si můžete říct, když já to dělám každý den a kontroluji poštovní schránku, tak si mohu postavit automatizaci a nechat to zpracovat umělou inteligenci. Důležité je, co nikdy nedokážeme, aby se ty e-maily automaticky odesílaly. My tam vždycky používáme člověka jako posledního kontrolora, protože, jak jsem říkal na začátku, jedná se tady jenom o pravděpodobnost a může se stát, že ta odpověď nebude ideální a je vždy zapotřebí, aby to člověk ve finále zkontroloval. A ty hranice jsou vlastně neomezené a můžete s tím opravdu dělat bezpočet věcí. My tady třeba to je velice jednoduché workflow, ale tady vám ukážu příklad, co je všechno možné. Můžete tady opravdu velice složité případy automatizovat a máte vlastně neomezený počet kombinací. To je příklad projektu pro drážní podnik a oni v PDF souborech dostávají od dodavatele informace o zpoždění vlaku. A tady to workflow extrahuje ta zpoždění z těch PDFek, vyhledá si všechny cestující a upozorní zákazníka na zpoždění a zašle mu SMS-ku, že vlak má zpoždění. I takováto témata, která by se jinak nedala automatizovat, jsou tam technické problémy, tak se tady dají dobře automatizovat. A začínáme vždycky u malých témat a opravdu k těm větším. A důležité je, že to řešení vás nic nestojí. Můžete si to snadno instalovat a tím používat nástroje umělé inteligence. Možná jenom ještě krátce, jaký máme výhled. Ty možnosti jsou téměř neomezené. Já mohu WhatsApp navázat na ERP systém. Třeba když mám stavební firmu, budu mít zaměstnance, kteří budou na stavbě a oni mě pošlou nějaké zprávy z těch staveb a normálně bych vedoucího projektu nechal ty obrázky kategorizovat, ale to mohu automatizovat a řeknu, zadám, hele, když tady přijde zpráva přes WhatsApp, tak mohu zjistit, kde se ten dělník nachází, na které stavbě a mohu nechat automaticky přiřazovat ty fotografie ke stavbám. A nebo když dostávám každý den cenové nabídky a potřebuji je přenést do svého vlastního systému, tak to mohu vygenerovat ta všechna data a automatizovaně je nahraju do ERP systému. A tady jsou opravdu neomezené možnosti, jak to celé automatizovat. Já jsem se dostal na závěr své prezentace. Já doufám, že jsem vám aspoň poskytl nějakou inspiraci a každopádně by mě těšilo, kdyby jeden či druhý mohl lépe tyto nástroje nasadit. Srdečně děkuji. Děkuji za tvou přednášku. My tady máme 2 otázky rovnou. Pokud by byly další, tak mi je zašlete. První je, že psaní exaktních promptů mně přijde velice těžké. Je tam zapotřebí dalších interakcí. Máte proto tipy? Ano, jsou tady promptové technologie nebo metody. Skutečně ten prompting je opravdu věda. Je to umění a věda zároveň. To téma je tam takové, že u ChatGPT mohu položit jednotlivé jednoduché otázky, ale dostanu tam opravdu blbost odpovězenou. A jsou tam různé metody promptingu. To si můžete i vygooglit. Jedna je třeba, že popíšete exaktně roli, kterou má ChatGPT zaujmout. Třeba mám podnik, nový startup a chci si nechat
poskytnout tipy k dalšímu rozvoji. A teď do promptu musím napsat: ty jsi marketingový specialista pro branži XY a zodpověz mi prosím tyto otázky a jenom těma dvěma prvními pojmy jsi marketingový specialista, tak ten model pochopí, jak má odpovědět. A pak je tam takzvaný role prompting, tam už máte nadefinovanou tu roli, kterou AI má zaujmout. Může to být softwarový vývojář, poradce nebo cokoliv jiného. A zadáte tedy roli, následně napíšu ten popis, ty si role XY, musíš mě zodpovědět otázku X a nakonec potřebuji uvést ten formát té odpovědi, to znamená, jestli chci tabulku nebo text, nebo ten text má být e-mail, anebo text do online shopu, takže musím přesně popsat, co ta umělá inteligence má vytvořit. A pak se vám samozřejmě o mnoho zlepší kvalita odpovědi. A těch příkladů je tady x těch metod, jak se to dá zlepšit, ale tohle je asi nejlepší návod v obecné rovině, jak zadávat otázky. Když ty otázky jsou složitější, tak je to i metoda. Uvedu zjednodušený příklad. V mé otázce řeším problém zjednodušené odpovědi. To znamená, moje otázka je nějaká komplexní matematická úloha. A ten nápad zatím je, že tam tomu chatbotovi uvedete příklad a ten příklad uvedete jako 1 a 1 jsou 2, takže on pochopí, ano, o jaký problém se jedná. Může to být úplně jednoduché a pak mu můžete zadat komplexnější model. Ale vždycky je důležité přesně popsat, co chcete získat. Představte si to, nebo co pomáhá mně. ChatGPT je chytrý učeň, který toho hodně ví a hodně toho zná, ale musíte mu přesně říct, co má dělat a co nemá dělat. A druhá otázka je k GDPR, k ochraně osobních údajů. Jaká data můžete napsat do ChatGPT a nebo jak ochránit dokumenty, které tam uložíte. Samozřejmě GDPR to je složité téma. Já nejsem odborník na GDPR a k tomu jsou další poradci, ale v zásadě je to tak, že můžete, nebo respektive jinak začnu. ChatGPT je v normální verzi bezplatný, to znamená, já nezaplatím ani cent, ale dostanu opravdu velice komplexní digitální nástroj, který stál stovky milionů dolarů na vývoj. Jak je to možné? Samozřejmě to nikde není oficiálně, ale já jsem si téměř jistý, že ChatGPT anebo i další poskytovatelé ta data používají pro vlastní trénink a tím se jim vrací peníze. A je tu funkce v ChatGPT pod nastavením vpravo nahoře. Můžete deaktivovat, aby ta data byla užita k tréninkovým účelům. A jestli je to opravdu tomu tak, to nechám otevřené, protože samozřejmě ChatGPT je black box, americké firmy, nikdo neví, co se tam opravdu odehrává. Co se týče dokumentů, které tam ukládáte, tak důležité je neukládat osobní data anebo nekopírovat tam firemní data. Samozřejmě závisí to na tom, jak moc velké to riziko pro vás je, ale já sám bych to nedělal, protože je možné, že ta data skončí někde, kde nechcete. Jak ta data mají být strukturovaná, to je jedno, jsou čitelná vždycky, ChatGPT přečte všechno, ale vždycky jde o to, aby to byly soubory formátované. To znamená text, Excel nebo PDF, ale nějaké CRD soubory, třeba nebo ze speciálních softwarů, tam bude mít asi problémy je přečíst. Co je také zajímavé téma, že v těch
dokumentech by mělo být málo obrázků. Nějaké tabulky, které jsou znázorněny jako grafika, to byste museli skonvertovat do normální tabulky, aby to bylo čistě čitelné. Když skutečně chcete pracovat v souladu s GDPR, tak si musíte instalovat interního chatbota, který bude mít přístup k vašim datům a tím budete 100% zabezpečeni. Okay, danke schön. Děkuji. A už tady nemáme další otázky. Možná by si mohl ještě ukázat svá kontaktní data, pokud by otázky třeba tady byly položeny ještě později. Ano, moc rád. Bude mě těšit každá otázka, když by to byla nějaká témata, kde byste potřebovali pomoc, tak samozřejmě si ten čas rád najdu a podpořím vás. Děkuji i za tvou přednášku. A tímto bych chtěla upozornit ještě na další akce. Poprosím ještě o slide Tomáše. Prosím slide k další akci. Děkuji. Tohle je další akce 30. června ve Frajungu. Bude to třetí bavorsko-česká průmyslová snídaně. Bude tam Tomáš Studeník k tématu ztroskotání jako cesta inovace a těšilo by mě, kdybychom se tam s mnohými setkali osobně. Bude to se konat tedy fyzicky, osobní formě, v osobní rovině. Můžete se přihlásit už dnes. A teď se skutečně dostáváme na závěr. Děkuji Matyásu Pletlovi za výbornou přednášku. Děkuji. A obzvláštní dík patří také našemu tlumočníkovi, panu Křížovi na pozadí. Děkuji za skvělý překlad během celé akce. A u vás všech děkuji za vaši pozornost, za vaše podněty a za otázky, které jste nám zaslali. Je milé, že jste se účastnili a doufám, že se brzy uvidíme zas. Přeji vám krásný den.